Zlínský kraj se dlouhodobě potýkal s nedostatkem praktických lékařů, proto považuje za velký úspěch, že během uplynulých 2 let jich přibylo v regionech celkem 15. Zásluhu na tom mají také projekty kraje, ke kterým se přidali nové. V letošním roce připravujeme nové 2, které jsou spíš zaměřené na ty úplně nejmladší, na adepty vůbec ještě vlastně mediky, studenty medicíny, kterým chceme nabídnout takové krátkodobé stáže, aby si vyzkoušeli, co to znamená vlastně medicína v ordinaci praktického lékaře na různých místech v kraji, nejenom ve velkém městě, ale také na vesnici, že i tam se může dělat jako dobrá medicína, i tam mohou být jako dobře a kvalitně vybavené ordinace. Druhý projekt je zaměřený na vzdělávání budoucích praktických lékařů. Jeho prostřednictvím přispívá školitelům z řad praktiků, od kterých se mladí lékaři učí a získávají potřebnou praxi. Ta poslední podpora, která už tady taky nějakou dobu je, to je vlastně podpora vybavení nově vzniklých ordinací tam, kde byla bylo ohlášeno ukončení činnosti nebo kde zanikly bez náhrady. V kraji nyní provozuje praxi 332 praktiků. Nové mladé posily otevřely ordinace na Rožnovsku, Valašsko-Meziříčsku, Vsetínsku a Otrokovicku. Vyhráno ale zdaleka není, protože je v kraji stále asi 40% praktických lékařů starších 60 let.